Marečku, podejte mi pero. Vašku, ty si krása chlap. Vašku, ty si krása chlap. Ty umíš nejlíp počítat. Ty umíš nejlíp počítat. Ale co bude dál? Ty máš všechno v malíku. Ty máš všechno v malíku. Jsi nejlepší z vašíků. Jsi nejlepší z vašíků. Ty jsi ze všech nejlepší. Ty jsi ze všech nejlepší. Chlapíku náš tatečí. Chlapíku náš tatečí. Tak co s vámi, chlapče? No, nepotěšil jste mne, ani já vás nepotěším. Compartimos mucho más que eso.